Já vás srdečně zdravím, tady je Rajneesh. Vítám vás u věšteckého balíčku, což je věštění na pokračování a my tady pokračujeme a navazujeme na věštění z 2. března, tuším, kde jsme se dívali do karet a vychází nám tady císařovna. Mám tady zase na pomoc tarot pana Rohlíčka, a mnozí z vás znají. Nebudu to už natahovat a půjdeme rovnou k věci. Já si tady zamíchám karty, chodí mi vytáhnout jich dneska víc. Tak uvidíme, co nám k tomu všemu, co už jsme řekli minule ve věšteckém balíčku, co dál. Tak, co císařovna z minula potřebuje vědět? Samozřejmě vy si můžete ten pořad vyhledat v seznamech videí, mrknout na něj, pokud chcete znát souvislosti, jinak není náhoda, že jste tady, potřebujete dostat tyhle ty informace. A teď my vidíme královnu mečů, 10 holí a 4 mečů. Jako nějaké rozhodnutí, které ta císařovna udělala, aby se osvobodila od té mužské energie, která se tak kolem ní nabalovala. A je vidět, že ta královna mečů ji popostrčila k tomu, aby s tím něco udělala, protože už jí to nevyhovovalo. Takže ona tady bere ten meč poznání do ruky a klestí si s ním cestu a už celkem nelítostně, protože nehodlá být v rezonanci s něčím, co vlastně jí nevyhovuje. Takže ona už má všechny informace, už se všechno v ní poskládalo, má celý svůj vnitřní obrázek a teď jede chladně a sebejistě. A dívá se i do té minulosti, ale bez lítosti. Nelituje ani sebe, ani druhého. Není tam pocit viny. A královna mečů v tarotu panu Rohlíčka sedí na trůnu, který je, řekněme, naplněný láskou. I když to tak na první pohled nevypadá. Vypadá to, že je to takové krvavé, ale je to vlastně hodně silná duchovní láska, principům a silná duchovní láska a úcta k mé minulosti a k mým rozhodnutím a k mé karmě a k mé zátěži. Takže vlastně já hluboce respektuji sám sebe, tím, kým jsem se stal, kým jsem dnes a nelituji toho, že jsem dřív byl jiný a možná milejší a možná otevřenější, teď nelituje. No a s tím, čím se ta císařovna z minula ještě vypořádává, vlastně je ten tlak, který je na ní vlastně daný. Zdá se, že už toho má plný zuby, že už to dokonce leze na její zdraví, že se to projevuje v tom jejím fyzickém těle. Tady máme pana Rohlíčka svraštilýho, má bolesti zad, pořád se na něj sypou ty hole. A někdo by řekl, proč si toho na sebe tolik bereš? Ale tady je vidět, že je tam určité zatížení mým životním příběhem, mou karmou, mými rozhodnutími, které jsem udělal. Takže to není, že si to na sebe beru, ale mám větší odpovědnost a s tím přichází větší tlaky. A zdá se, že ty připomínky, které jsem teď zmínil, pramení od někud, kde taková odpovědnost není. To znamená, někdo srovnává buky s listím třeba, nebo koruny s librama, nebo někdo srovnává nesrovnatelný a to tu císařovnu už štve. Takže zachází teď do extrému, jedná chladně, aby se oprostila od lidí, kteří nemají pochopení pro tu její cestu a zároveň
ta čtyřka mečů nám ukazuje, že jsou tu určité důsledky už události, kterou jsme nepodchytili včas. Něco se stalo v náš neprospěch. My jsme vyřazeni ze hry. A já se s tím musím srovnat. Musím se srovnat s tím, že jsem vyřazený ze hry. Že už se není možné vrátit vlastně do starých kolejí. Protože byly zaujmuté nové pozice. Ale ta královna mečů rozhodně nezůstane vyřazená ze hry na dlouho, ale už se zařídí. Zařídí se vůči těm lidem. Tak ty takhle se mnou. Takže ty takhle. Tak na tebe se teda podívám, panáčku. Je to taková energie, jakože už si nenechám líbit určité věci a budu tam mít tenhle ten přístup. Takže je vidět, že věštecký balíček chce, abychom už v životě udělali utrum těm, kteří se neustále vozí po našich zádech a nemáme se bát sahnout k energiím té královny meče, která je nepřístupná, která je přísná, která rozhodně teda úsměv nepoužívá. To znamená, že se stáhne do své vážnosti a tu vážnost nechá vyžrat těm lidem, kteří jsou okolo ní. Ale vychází to z toho, že se ta situace obrátila proti ní, takže ona si nemá co vůbec vyčítat, nemá si co vůbec zazlívat. Takže mně přijde, že je to vlastně moc, moc fajn. Přinese to hodně energie do života, hodně energie, hodně mužské energie, to znamená, bude tam hodně rozhodování. Já o sobě rozhoduju, já rozhoduji o svém osudu, já rozhoduji o tom, s kým se budu stýkat, co mi přinese radost. Já si rozhoduju o tom, jestli se s někým pomiluju nebo ne. Úplně mi tady chodí, jako já rozhoduju o tom, komu dávám své tělo, nikdo jiný. Možná protože tady je hodně té mužské energie, jednak to slunce a to esoholí, to je vlastně velká falická síla. Já rozhoduju o tom, kdo je na koni. Takže se zdá, že dočasně ženy přejímají tady mužskou energii, ty otěže, ne proto, aby zachránili toho císaře, ale proto, aby osvobodili sami sebe. A zdá se, že vám to přinese úspěch. A zejména v práci. Zejména v práci. V pracovních vztazích. Takže bude teď čas zamrznutého úsměvu, který vám ale přinese mnohem víc energie a radosti do toho, co děláte. Na co si máte dát pozor je, abyste se zbytečně nedružili, abyste se zbytečně neradovali s lidmi, kterými se radovat nemáte. Takže je tady hodně důraz na hierarchii a dodržování hierarchie a dodržování odpovědnosti. A pokud někdo nesplní moje pravidla, tak já nemám vůbec důvod se usmát a nemám vůbec důvod se radovat. Takže vlastně ty oslavy a společné zábavy, to je všechno mimo. Já určuju, řídím. Já nastoluju ty energie, které tady mají být, aby se daly věci do pořádku. Takže je to taková svižná energie biče. Tak já vám přeju, aby se vám to podařilo dát do praxe, no a budu se těšit někdy na slyšenou. Mějte se krásně. Tento YouTube kanál podpořili trvalí patroni Chandragiri, Bansuri, Machalová, Žaneta, Šusty, Marlén, Šulcová, Iveta, Svorňová, Zdenka a jednorázlí patroni Atrin, Buzek, Tadeáš, Cichá, Jarmila, Císařová, Zuzana, Cerahová, Helena, Duvková, Vladislava, Edorová, Vendula, Filařová, Martina, Frídecký, Robert, Gregorová, Vladislava, Chotašová, Bohdana, Jánošíková, Martina, K.
Kalincová, Karla Kantorová, Iva Klenková, Adriana Kolínová, Marie Křivánek, Jiří Kucková, Eva Mózešová, Libušan Golová, Simona Ondráčková, Jana Pisotová, Petra Razimová, Lucie Rozoňová, Ilona Šaferová, Ivana Slavíková, Zdeňka Svítící, Beruše Vachulová, Jana Vedlichová, Hana Vlková, Petra Zouharová, Marie Žurková, Květa a anonymní patroni. Děkuji pěkně. Thank you.